Na zakládací listině benediktínského kláštera v Třebíči se v roce 1101 poprvé objevil název osady patřící Uzmanovi, dnešní Ocmanice. Obec leží na pravém břehu Oslavy a přes vodu pohlížejí na své sousedy do nedalekých Naloučan. Turisty láká do tohoto kraje především krásná příroda v údolích Oslavy a do ní přitékajících bystřin. Podél řeky se táhne malebná mlynářská stezka, která cyklistům ukazuje nejkrásnější údolí Vysočiny a Jižní Moravy. Obec sama má převážně zemědělský charakter. Podél hlavní silnice stojí typická selská stavení s průjezdy do dvorů a zahrad. V Ocmanicích se mohou pochlubit udržovanou návsí se spoustou zeleně. Příchozí přivítá na návsi malá zvonička. Rozlehlé prostranství doplňuje kamenný kříž. Nedaleko odsud se můžete zastavit před upraveným památníkem padlým v první světové válce. U obecního úřadu mají svůj prostor děti. Moderní dětské hřiště rády využívají ke svým hrám a objevům. Pokud chcete vidět Ocmanice z nadhledu, vyběhněte schody na nedaleké rozhledně. Kovová konstrukce slouží teprve několik let a s výškou 15 metrů nepatří mezi nejvyšší vyhlídky u nás. Přesto nabízí krásný pohled na široké lány polí, náměštský zámek a Haubicovu alej, která byla vyhlášena krajinným památkovým útvarem. Cesta ve stínu staletých lip vede přes Placký dvůr až ke Stružskému mlýnu. Na romantické samotě se natáčelo dokonce několik filmových pohádek. A nedaleko rostou na jaře nádherné koniklece.